Tady schovaný, maskovaný. Pok. Tomu se nechce skákat. Pok, pok, pok. Co? Takže čau, já vás zdravím dalšího Snapshot Hardcoreu. Teď jste slyšeli asi 2 minuty Tomíka. A tady to teda se mnou. Čau, čau. A já jsem Karby. Od minule se stalo, že jsem pár videí smazal, protože jsem si tak nějak zapomněl, já jsem zapomněl si napsat, že ještě nemám vyrenderovaný některý díly, takže jsem smazal celou složku, nevadí. Úplně luxusní videa a on to smaže. Udělali jsme tam spoustu věcí. Například měli jsme nějaký diamanty, co dál, nějaký železo. Každopádně vidíte sami. Jeden kus železa, 10 diamantů, proč tam nemají jeden kus železa, co to je? Nevím, našli jsme tam zombíka se zlatou a enchantovanou výzbrojí. Jo, vlastně který stejně nic nedropl. No, svině. Aha, my tady máme ještě železo v peci, 28 kusů. Každopádně, já se ještě podívám, jestli natáčím zvuk, protože když jsem natáčel snapshot dneska ráno, tak mi to nefunguje. No, dobrý, pohodě. Jinak 8 emeraldů máme taky. A maso. A někde tady v okolí by mohla být NPC vesnička, protože tady byli NPC zombíci. Jo, přesně, potkali jsme hromadu NPC zombíků. Nevím přesně, jestli to má něco společného s tím, že NPC vesničani, nevím, jestli se objevují třeba jenom v blízkosti vesnic nebo tak, ale bylo jich tady fakt hromada. Minimálně 15 jsem jich viděl. A minimálně. Takže bychom to mohli jít prozkoumat. No, ale začíná noc. Žubu. Začíná noc. Budeme si dělat nějaký barák, nebo budeme přežívat prostě v noře? Nevím. Uvidíme, jak to půjde. A když tak nora je fajn, ne? Já si taky myslím, já bych se snažil co nejdřív se nějak dostat, nebo co nejdřív získat nějaké enchanty a vydat se do Netheru, tam získat Blazy a mít Blazy. pak zabít nějaké Endermeny, ať se můžeme dostat do Endu a naenchantovat nějaký luk a jít na draka pomalu. Tak zní plán. Mhm. A ono by možná se hodilo tak 2 luky naenchantovat, jeden pro tebe a jeden pro mě. Jo, to vůbec není od věci. Když zabijím zombáky, doufají, že mi spadne mrkev nebo brambora. Zatímco jsem si úspěšně rozbil meč, takže se musím vrátit. Já jsem včera začal hrát snapshot, zase ten úplně nový. Mimochodem, jinak máme tady už 3 endermeny, koukám na ně. Au. Jinak přišli jsme na nový snapshot i tady. A včera jsem si to nevím, jestli to jde vidět. Jo, zatím F3. Aha. A včera jsem si to jenom tak rozehrál pro sebe a vůbec jsem se nesoustředil na mrkev, brambory. Zjistil jsem, že se dá vyžít i z těch zvířat, co člověk pozabíjí. A spíš jsem se soustředil na to najít diamanty, udělat si enchanting table a takovéhle věci. Tak my tady nehrajeme na to, abychom to měli rychle, my tady hrajeme, abychom vás zabavili. Já si myslím, že nejvíc nás vás zabavíme tím, že prostě chcípnem, ale pořád si Jenže zase, kdybychom chcípli, tak to je konec hry. No. Skeletonec, po mně střílíš, uhňovce. Ty nezavíráš vůbec, to. Ona přišla a otevřela si a blbě na mě čuměla. Hele, já mám ještě 18 železné rudy, tak to dám vypálit. Já jsem si vyrobil meč ještě jeden, tak. Počkej, co nebudu potřebovat? Tohle nebudu potřebovat. Torčky si nechám jen tak pro sichr. Hey, bitch! Ne, tady bychom mohli zatím osírat svůj obilí, když nemáme mrkev. A hele, hady, co mi spadlo? No, co? Luk. To je, jo. Skywalker. Hey, bitch! Oh, fuck! To jsi neslyšel, že ne? No, něco tak trošku ruplo. Já jen doufám, že to nemám moc nahlas. Sound mám na 11%.
A to neruplo, to se ti jenom zdálo. No, když to říkáš, tak ti budu teda věřit. Ale stejně jsem to slyšel. Neslyšel. Já si myslím, že neslyšel. Já si myslím, že jo. To byly asi jenom nějaké sluchové halucinace. To byly asi prdy nebo něco. Asi zarožené prdíky. Zdá se mi to, nebo na hardcore dochází hlad častějiš? No, podle mě je to rychlejší. Nevím, jak moc. Zasraný. Oh, výborně. Tady byly dva zombíci, proč je tady? Aha, tamhle, já jsem ho neviděl pod stromem. Hej, bitch. Jdu si nadělat meče. Už máme docela dost těch šípů, viď? Já jich mám 27. U sebe. Vidíš, bych mohl používat ten lok. Oh, tak tohle bylo luxusní. Zas nějaké halucinace? No. No. Nebo to byl reálný výbuch? Ne, ne. Fuck. Oh. Pěkně to tam střílíš. Dneska docela něco rostou. Dneska rostou docela. Dneska se daří. Je úroda. Pak je tam skeleton. Jo, vidím ho. Když seženeme hodně šípů, tak budeme mít hodně šípů. Tyjo, to by mě nenapadlo. Kde ty chodíš na takovéhle moudra? Já jsem totiž chtěl něco říct a pak jsem to zapomněl. Já jsem si myslel, že když budeme mít hodně šípů, tak jich budeme mít ve finále málo. Ale když tak nad tím přemýšlím, tak ten Karby má pravdu. Ježíš, tak si ze mě nedělej srandu. Pojď, chci mrkev a dělej. To, si to se ti taky zdálo, tohle. Oho, shit. Nesnáším kombinaci pavouka a skeletona. Spider jockey. Lomeno skeletonů. No, on ani nemusí být ten skeleton na pavoukovi. Ono stačí, když jsou v okolí. Hele, spadla mi železná cihlička. Mám to je snad ještě menší, to je ještě menší pravděpodobnost, jak ta mrkev a spadne mi. To je bordel. To teda. Zase jsem málem chcípl tady. A já jsem nesmrtelný. Ty máš to málem chcípání v oblibě nějak. No. Jaký nový koníček nebo něco. New hopy. Nemám vás rád. Ty už mám 31. level, už bych musel mohli něco naenchantovat a máme na to už suroviny. Tak šup šup. Luk bych si asi vyrobil a naenchantoval. No, nebo brnění. No, bych začal asi spíš brněním, no, když na to jen tak přemýšlím. Hey, Skellington, what the fuck are you think you're doing, man? Oni se prostě ty skeletony ani neotočí a už prostě, a už to máš v hlavě. No dobrý, teď mě minuli dva, jsou retoši nějaký. Bouchni, děkuju. Tak. Teď jsem využil creepera k odbouchnutí skeletona. A fuck. Fuck, ústup, ústup. Ústup, ústup. Taktický ústup. Nesnáším pavouky. Strašně teda, pomalu se mi tady loadujou chunky, tyjo. Teda nesnáším je tady ve hře. Jinak mi nevadí, ale tady jsou fakt dotravní. Vždycky se kde přiběhne a Míša, Míša, tamhle tarantule odstraní. Já tam přijdu a tam je pavouček, který má v průměru tak půl centiáku. Oh fuck. Dneska mají docela úrodu. Hej pavouku, co? Chceš chcípnout? Dva jednou ranu.
cheeky bastard. Štveš mě, skeletone. Au, to je strašný, jak oni mají trefu velpe dobrou. Hmm. Oni se fakt trefí na 100, no to, co to je? Na 100 jardů. No je 100% přesnost. Tak si odbouchnem creepery. A je klid. A vůbec nic ale mi to nevzal. Ale furt je divný, že jsme zabili úplně stovky zombíků už určitě. Mm. A furt nic. No tak stovky, desítky dejme tomu. Stovky už. Tak, tak jednu a půl stovky možná. Tak, dva creepery jsem zabil úspěšně. Pink. A už je prdím seru na krátery. Mně to jedno, jak ten svět bude vypadat. Právě. Nejde o to zúčastnit se, jde o to vyhrát. Přesně. Zúčastnit se může každej. Tak, tak. Ahoj. Jsou prasatá, teď ale fakt vypadáš jak varezák. Teď vypadáš fakt jak normální varezák v tom brnění. Já mám modré oči. No to je změny. Varezáci nemají. To je změny. Tak, pozabíme prasata, ať máme. Nalez mi do rány. A ty jsi mě braštil? Mhm. A pro změnu se to otočilo, no. Hele, novej skin toho, porkchopu? Fakt? No, nová normální textura. Takový libovější bez okraje. Mhm. Konečně, zase hned bude jíst. Myslím, že i chleba, myslím, že každý jídlo má nějaký svoje vychytávky, jsem četl. Mm-hmm. Nějaký tweaks tam bylo napsáno. Mm-hmm. Takže... Budem na něco potřebovat kaktusy? Asi ne, že? Můžem cokoliv hodit třeba o kaktus pak. Jo, na odpaďák. Když umřem, tak to můžem hodit o kaktus. To je ono. A rošlapat. Rošlapat, přesně. Nasrat a rozmazat. Ježiš. Jsem hodně dlouho neslyšel tady to spojení slovní. Já taky ne, ale tak nějak se mi to vybavilo. Tak jsem to nemohl neříct. A jo, mně je to jasný. A k čemu vůbec máme ty šugry? Jasně. Když nemáme, ale když nemáme kůži. No, vidíš, a jo, pečená šunka vypadá jinak. Kuře vypadá úplně stejně, ale pečená šunka vypadá jinak. Mhm. Tak já se vydám najít nějaké krávy. Teď máme kůži. Pak tam nemáme vůbec žádnou? Ne, ani prd. To je brně. A teď tam diváci určitě řvou. Teď tam na ní koukáš, je přímo tady. Ale já ji fakt nevidím. Takže tam asi spíš není. OK, tak jdu najít nějaké kravské stáda. Když tak můžeš přitáhnout nějakou krávu. Mhm. My máme málo šípů. Ale musel mít nějaké obilí. Máme jenom 20 šípů. Já mám 33. No tak... Máme 25 gunpowderů, můžeme si udělat TNTčka a pak odpalovat něco třeba v nedru. Když se nám bude chtít. A nevím proč, ale mám tady jednu kytku. K čemu mi sakra je? Cen. Kdybys měl kožené brnění, tak si ho můžeš obarvit. Třeba. No, to jsem měl taky v plánu. Já jsem chtěl mít hlavu koženou. Aby jsem měl sign vlnu na sobě. Mhm. Ale to potřebujeme kaktus a šlapis na zuby, který myslím máme, ale nejsem si jistý. Mhm. A kdybys našel nějak krávy, tak by to bylo fajn. No, ale radši všechny kůže necháme na to, ne. To ano, tak, jsem se tady sekrul. Právě se snažím, ale nějak nemůžu najít nikde nic a popravdě nemůžu najít ani náš domek. Souřadnice 350-370. No jo, díky. To už najdeš, jsou tam takový malinký levitující ostrůvky. Mhm. Já se taky vydat na nějaký průzkum po kravách. Nebo to uděláme takhle, jelikož už to myslím na díl docela stačilo. Tak bych to ukončil. Hm, když myslíš. A našel jsem krávy. Našel jsem hodně krávy. Našel jsi krávy? Jo, hodně kráv. Super.
Ale nemám weed, tak když tak ovský. Hele, mají i novou texturu ty kraví krávy. Dvě krávy tady asi nechám, nebo jednu krávu, ne, dvě krávy nechám a tu si to si pak přitáhnu sem vít a dotáhnem to nějak do baráku. Takže díky, že jste se koukali, do příště teda nějaký ty krávy budem pěstovat, chovat, nebo co se s nima dělá. Chovat. A už mám 8 těch, 8 může, no tak, tady ty dvě už si tady nechám. Takže se zase uvidíme u dalšího dílu a mějte se krásně, za mě je to všechno, čau čau. Čau čau.